invece mogli usatele. Dati sensi, provati, niečo takového, abychom i mladé generaci osvietili to, co to bylo osvobozené divadlo. Voskovce a Veľká máme rádi. A Jirka Brabec ten vymyslel k tomu výročí Voskovce a Veľká před dvěmi lety, že před scény nebyly formy udělány. Se Zbýnkem Hádenem se do toho pustili, je to textu spoustu, ale jenom s minimálníma úpravama je v podstatě, tak jak si říkají, tak jako pan Velich, ale už s panem Horníčkem. A já vám teďka řeknu, co vlastně ty předscény jsou. Základním jevištním projevem ve všech hrách osvobozeného divadla Voskovce a Velicha byly od dob Westpocket Revue vždy před scény. Tehdy vznikly náhodou, aby se rychle zabavilo publikum krátosením dvou komiků před oponou, než se vyřeší problémy na jevištu. Úspěch první před scény pak zavedl tradici, která významně ovlivnila magickou přitažlivost humoru Voskovce a Velicha. V obnovených inscenacích v letě 55 až 60 v divadle ABC v předscénách zaujal místo Jiřího Voskovce Miroslav Horníček. V sevření tvrdé stalinské cenzury tato dvojice vytvářela humor, který působil jako oáza svobodného projevu chytrosti a vtipu. Jejich souboj s hloupostí je dodnes aktuální. No a jak je to s tím glosátorem? My máme kamaráda, který nám dělá jakousi dramaturgii, pana Lametka, ten nám napsal zase tento krásný text. Víc než slovy řekneš mlčení. Ovšem slova mají tu přednost, že jim lze přece jenom lépe rozumět. Proto vás také slovy a nikoli mlčení vítám na tomto místě, kde neplatí čas, protože divadelní prkna představují svět kdekoliv a kdykoliv. Svět je věčná komedie, o to napínavější, že se sice mění kostýmy a kulisy, ale hraje se stále jeden a tentýž obehraný kus. Herci předvádějí a glosují to, co se děje za stmy divadla. Pánové Velich a Voskovec zavedli glosátory glosátorů, jak by bylo možno nazvat jejich předscény neboli forbíny. A co zde představuji já? Já jsem třetí patro této komedie, já budu glosovat glosátory glosátorů. Končí to tím? Myslím, že ne. To všechno spolu i se mnou glosuje. Ještě jeden. Ano, přátelé, ještě jeden. Ale abych je vůbec pustil ke slovu, usadně se pohodlně, vypněte mobilu a starosti. Poslouchejte, co si povídají ti dva obejdové uteklí ze hry Cézar. Au! On mě praštil! Propadka cakl, zatracená neže zbídná. Prokletí pacholci odporní. Pakáš jedna nestykatá. Nemita. Šišata. Prohnilá. Mizerná. Plesnivá. Uličníci kulatí, částečně zašpičatělí. Pachol si v závorce a to celé na druhou. A tedy, pane, já formálně protestuji proti způsobu, jakým je tady se mnou zacházeno, dovolávaje se vašeho svědectví. Dobře, pane, ale naproti tomu musíte vy mě rozsvědčit, že jste mě viděl úpěti v koutech. Pane, já vás neznám, ale zachovejme společný postup. Dobře. Nahoru. Raz, dva, tři, čuj! No, za co prosím, račte drpět? Za ideu, občan. Jsem svobodný římský lid, tak jsem tady zavřený. Já jsem také lid. Také svobodný, vlastně ne, taky zavřený. No. Tak tedy společně nahoru. Raz, dva, tři, čuj! No, Tomáš,
mám za to, že jsem si dovolil psát na zeď. Co jste psal? Já jsem totiž psal také. Já napsal na zeď Brutus. Han, škandál! Uvržen do žaláře za pouhé napsání jména našeho čelného českého senátora. Ano, pane, pojďte, teď zase já. Ano, takže společně. Ano, pravda. Tři. Fuj! Vy jste, pane, také nevinně vězněn? No, ale vy jste na tom už. Já jsem napsal totiž na to, na tu zeď, slovo. Co to je? To je... Hrade. A to volá, burcuje a obvinuje. Když to byste napsal pouhé jméno Brutus. Tak si dobře, pane, v tom je háček, víte, já to svoje. Brutus napsal před to vaše krade. Aha, a to, to jsme spoluautoři. A spolu vězňo. No jo, spolu vězňo. Ale řekněte mě, pane spolupisateli, je tohle nějaká římská spravedlnost? Je tohle svoboda tisku, když nemůžu nazvět napsat do krade? Víte, ale se tak dívám, stejně se mně líbí, že tak uvědoměle nesete svůj osud. No. No ano, také vy mě imponujete. Nahoru. Podívejte se, ta postava, ta brada rabsky vzepřená. Celý Daliborsko zojet. A ne, pane, já jsem Papulus, no. A podívejte se, jak se nakládá s římským vězněm. Těší mě, já jsem nějaký bulva. Aha. No, to je potom nějaká středověká civilizace, a, že? Pane, co? Pohleďte se. Hnusně, vehementně. Tvůj tajbl. To je tedy... Krysa. Cípla. Vidíte, pane, ani krysy tady nevydrží. No. Ačkoliv já myslím, že ani mi tady dlouho nebude. No to ne, to já si tady někam vlezu, třeba sem, a tady si budu trpět za svoji ideu, že? Ne, já to nemyslím tak, jako že bych nechtěl trpět za svoji ideu, to ne. No. Já si svoji ideu nedám vytrpět od nikoho jiného. Pane, já si potrpím na to, abych si vytrpěl. No já si vůbec myslím, že si potrpíme. Víte co, pane? Když na to přijde, tak já sem stojím tady klidně umřít hlady. No jo, já si někam zalezu tady k vám, jo, odkud budu těžko ven a začnu se jim rozkládat. Ano, povedeme proti ním chemický proces, pane. Jo, umřeme hladem. Tak, jo. A poslyšte, strava je tu dobrá, ne? No, když nás sem vlekli v těch poutech, tak jsem si venku všiml připíchnutý jídelní lístek, ale co to tam jenom bylo? Už vím, chléb a vodu. Aha. A co zítra? Zítra? Vodu a chléb. Ještě, že to střídají. Já. Doufám, že dávají bílý chléb. No já myslím, že černý, ale mě to jedno a chleba nejím. No. Posledněte, voda je doufám na mítí. To se mě netýká, já se nemýlím. No to, oni ať si nechají chleba a vodu a my budeme mít hlad. No. Zahajujeme hladovkou. Víte co, v tom případě dejte se tu krysu. Myslíte jako na přilepšenou? Jo. Chytejte a dejte ji do ledničky. Nemálo, tak to vidíte, dva lidi se zavřou a dají jim jenom jednu krysu. Za takových podmínek navrhují, abychom netrpěli a uprchli. Cože? Zradit ideu? No co? Nikdy! Nadejvíš, opustíme tuhle místnost na znamení protestu. Takže pouta dolů. Výborně. Tak jo, tak a já jdu na zdár. No moment! Takhle mě nemůžete tady nechat. No, tak to udělejte jako já. Ale to nejde, já mám ty pouta na rukou. Já přece musí jít. Ale nejde to, víte, ono jde o to, jak dostat tady dva ty kruhy z těch pout, těch ruk takhle dolů. Čekajte, udělejte to ještě jedno? Ne, podívejte se, musí být ten fortel, jak dostat ven ruce z těch pout, no, to je všechno. Ještě jednou a pomalu, jo? Tak tedy pomalu. Nejde o nic jiného, než jak dostat ty dvě ruce z těch pout. Ale, pane, vy jste mi zachránil život. Děkuji vám. Tak a rychle pryč odtud.
No jo, ale kudy? Jenom, aby vás zase někdo nepraštěl. Tak? Ať jsem praštěný, jen když jsem svobodný. Více než ní sláva, víc než volní tráva, je občanská svoboda. Nikdy se nezdraví, zavří v žaláci, svoboda se nepodá. Na nás nevladí, mimo ta odpovědně je syn. Svoboda nezadí, a svoboda přece se nevědí. Staré železo na nás nepladí, na nás nepladí, nikou ta odpovědí, že tě zim, kouka prezadí, a železem jsou na mě, že nejezí, ta spolka se nedá, vždycky porad se dá, na kouka prezadí, staré železo na nás nepladí. Fakulta Moravěcí Strejcoru, Tetina, Tetinárum, což je společnost muzikantů moravských a českých a jejich příznivců. Je tam vysoce vážený člověk. A ten nám napsal. Ta hra je o moc, je o repertoár. Kus na půl komedie, na půl horor. Každý si tam přijde na své. A po každém představení je to jeviště sice trochu od krve, ale na zdech vysí nové tváře. Zajímavý je vývoj kostýmu. Jednou je ten padouch za úředníka, jindy za vojáka a jindy za pandátu nějaké strany. Vtip té hry je v tom, že si komparz vždycky myslí, že na tom, že pomůže nahoru jinému, než který tam právě je, vydělá. Samozřejmě, že ne. Jenom bude pak packován jinak z jiné strany. Dnes už jsou diváci netrpělivý a chtějí, aby to bylo akční. Proto se dějství neměří na staletí, ale desetiletí, dojde i na měsíce, týdny, možná i dny. Ale je to stále stejná kruhlohra o lidské naději a naivě, jak zní podtitul programu. Soka. Myslitel od Rodéna. O co jde? Jsem zamyšlen nad zlobou lidskou. Udělali jsme někomu něco, že nás takhle uvrhli do žaláře. Ale pane, neudělali jsme nikomu nic, jenomže lidé jsou zlí, lidé jsou zvěř. Zvěř? No. Co je to zvěř? Píše se zvěř, čte se zvěř. Ale ne. Lidé nejsou zvěř, lidé jsou něco mnohem horšího. Lidé jsou lidé. Ještě mají tolik drzostí, že si nadávají jmény zvířat a tím zvířatům škodí. A křiví. No, jdeme tomu takový lev. No, to se řekne lev společnost. Ale lev salon. Ale viděl jste někdy opravdového lva z pouště? Co má hřívu, jo? Co má hřívu? Jo. No. Viděl jste někdy takového lva, že by si spadl smoking, jel se válet na týden do Krkonoš po boudách a pak se vrátí, obleče se do smokingu, natře se krémem hnědým, aby vypadal opálený, jde do společnosti a tam povídá: milostivá, ten sešup z míseče, když fouká fuke. Pane, to neudělá lev, to udělá vůl. Omyl, to neudělá ani vůl, křivdíte volovi. Jo, ano. No
ano, vlastně kůl má tak krásné oči. Olof. Ne, já jsem myslel, že kdyby ten pán, co je lev, nebyl vůl. No to nebyl lev. Ano, ono se to říká, že vůl jak lev, ale to je blbost, že? No. Ale máte pravdu, opravdu se zvířatům křiví, jo. Vezměte si třeba jiné dravce, jo. Třeba taková štěnice. Jo. To se řekne, ten člověk je štěnice, ten se vás drží, to je štěnice, ten se vás nepustí, to je jako štěnice. No, a jak k tomu taková štěnice přijde? Štěnice je takové roztomilé, žertovné zvířátko, no, tu polechtá, tu štípne. Tukne za obrazem, že? No. Ale nikdy taková skutečná štěnice za vámi neleze do bytu a neříká, nechcete změnit dodavatele plynu? No, no. Ale vezmeme si i jiné ty koryše, že? Třeba, třeba taková straka. To se říká, kradně jako straka. Chudá straka. Vždyť ona vezme jen nějaký ten střípek, lžičku, plíše. Příbore. No. Kdyby se v životě veřejném kradli jenom příbory, to by se nám tedy žilo. V životě veřejném, jak to myslíte v životě veřejném? No tak život veřejný to je tady všude kolem nás, to máte. Nahoře, dole, nalevo, napravo, z vašeho pohledu pravice i levice. Jo, tam všude se kradne. Aha, no. Starka. Myslíšte ve Starkové akademii taky? No. Kdyby se ve Starkově akademii kradli jenom příbory, to by se nám tady žilo, no. No jo, ale víte, jsou zase taková zvířata, zase jo, která se přeceňují. A lidem se pak křiví, když se k ním přirovnávají. Třeba taková liška, jo. Jo, to se řekne chytrý jak liška. Hmm. A nebo chytrý jak policajt. Moment, policajt není zvíře. No a taky není chytrý, že jo. To je pravda. No, ale jsou zvířata, ze kterých by si člověk měl vzít příklad. Mně napadá třeba taková želva. Prosím vás, želva, vždyť je pomalá a hlavu má maličkou takovou. No právě, pro politický život jako stvořená, pane redaktore. No, to je pravda, hlava by se hodila, víte, ale štít nemá čistý. Tak. No, ale teď mě napadá opravdu jedno zvíře, kterému se hrozně křiví. No. Prase. Jde. No, myslím, milé prase, tomu se hrozně křiví. Tak. A přijdete kam chcete, všude slyšíte špinavý jako prase, čistý jako prase, hotové prase. No, no. A viděl jste někdy takové prase domácí, že by třeba si strkalo nůž od příboru do úst? Moment, to se nesmí. Já jsem myslel, že se špinátem to jde. Tak počkejte, tak se nepozacujte se. Třeba jinak, no, tak viděl jste, viděl jste třeba takové prase, že by se šťouralo v zubech bydličkou svého souseda? To jsem teda neviděl. No, vidíte, ale se prase ti křiví. No, ano, ano, to si lidé jeho jménem nadávají. Pak zabíjí, snědí, ze štětin udělají štětcem. Štětce štětcem namalují obraz, ten obraz vemou. Dají ho do galérie. Chodí kolem něj a povídají si, hele, který prase to malovalo? A nejhorší na tom je, že to možná prase malovalo. Ovšem akademickou cenou. No nic naplot. Naplot, víte, ono nejlíp ze zvířaty na tom ještě ten... Ezop. Ale to nebylo zvíře. No já vím, to byl člověk. Ale zvířatu rozuměl. A padal si z nich příklad. No to přece on přišel vlastně na to, jak to ve skutečnosti s mravencem vypadá. Jednou z lesa domů se nesal moudrý Ezop. Potkal brabce, který mravence málem sezop. Mravenec se chechtá, Ezop se ho hned ptá, čemu, že se na trávě plese právě křechtá. Já, povídá mravenec, se taky rád, hlasitě chechtám, chechtám, když
touhou, pod ramou, kdyby měla plakat, že je ptačí pod ramou. A proto ty, ač nejsi pravenec, jsi taky rád, ale si tě vědej, vědej, a na svou bídu si nezareptej. Co mě praštil a sejdeme se naproti tam v té hospodě. Dobře, dobře, tak, dobře. Dobře. Abych mohl napovídat, a vidíte, že nemusím. Ve hře Cezar je tento velikán představen jako nerudný stařec, toužící pobál. Lidé mě mohli nebo měli poznat Benita Mussoliniho, který je už jen postavou vystupující v každém pořádném historickém krmáku. Je to prostě zloduch. Je to také dost obehraný. A tentýž kus se hrál už v hradbách antických měst. Dokud se dařilo, byl to jejich vůdce, spasitel a vysvoboditel. Až se daří přestalo, byl z něj rázem tyran a diktátor a pověsili ho. Ten kus se rovněž hraje dodnes. Někdy se k němu pak po pověšení zase znovu vrátí. No a to je za příklad. Tak, pánové. Zastavit stát! Čerizat! Nebyl na vojně. No, pustíšte. Já vás hodinku znám, my jsme se někde viděli. Odkud já vás znám? Vy jste mi taky nějaký povědomej. No jo, už to mám. Fabulous. 2000 let. Ty jste kurva, pane! Dva tisíce let, pane, co já jsem si vás zahledal. Já nemohu přijít do té hospody, řekla. Proč? Ale zabili mě. No, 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 já jsem tam na vás celý večer čekal. No, no, když se rozpadají bílkoviny, tak se dá těžko chodit do restaurace. No, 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 2000 let. Víte, pane, já už ani nevím, čím vším jsem za tu dobu byl. Ale jedno vím naprosto jistě. Mně se vám osnáct nikdy nepodařilo narodit se bohatým rodičům. Vždycky chudý. No, ale to je báječné. To tenkrát v minulé době. No, no tenkrát jste se tím mohl živit, pane. Co živit? Chlubit? Já z toho dokonce žil. Já o tom psal ve svém kadrikulum víte. Curriculum víte. Kadrikulum mortis. Ale jednou se mi podařilo narodit se bohatým a urozeným rodičům. A to bylo v Paříži. 23. června roku 1572. Jo, já jsem byl zrovna svišť, no. Svišť? Ano, já jsem byl svišť v Tatrách. Za Paříž. Ale já jsem byl v Tatrách. Já jsem si tam takhle, prosím, takhle ležel na hepa. Já jsem byl v Tatrách, víte? A mýho tatínka pak vyspali. No. Jo. Ale je to krásně udělaný. Měl takovou ořechovou městičku pod sebou. Jo. A na ní měl celý svoje jméno napsané. Svišť skální. Jo. A byl dlouhý léta v kabinetu. No až tam vysoko si dostal. Ne, ve vládní, ve škole jedný. To. A děti ho hladili, až mu vyhladili pleš, podívejte, to mám hodně. Mýho tatínka tehdy vyhladili. No jo, ale to byli tenkrát dospělí lidi, ne? No. To byli děti, když se to teprve učili. No, a já jsem tam pak zůstal sám. No jo. A nás bylo 7. A s maminkou oktáv. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Se zrovna umorel. Ne. On to byl sice sokolník, ale my to tenkrát nesměli říkat. Pravda. No, u nás uslyšíte už zase, ale nás co nesmíme říkat. Proto my děláme písk. Ano. No, to, tak, já jsem si takhle, ano, takhle ležel na tom herbábí a tak se kouknu přes rameno, jo, a tam slunce zapadá. No, co má dělat? Na stěnách se nám blejská zlatý nádobí. To vaše paní máti rodila v kuchyni. To vaše paní máti v noře. My neměli kuchyň. My neměli norm. Tak samozřejmě to bylo tenkrát ještě před tím cenem, že? No, tak tedy, já si dívám na to zlatý nádobí. V duchu si ještě tak říkám, za kolik to prodám, až to zpětím. No. A najednou vám z ničeho nic Odtamtud vám přišla noc. Noc? Jo. A je tak? A černá? Jo, černá. No. Já jste říkám, a hele noc. Vy jste si řekl, a hele noc. A to není možné. Jo? Vy jste si řekl a hele noc? A hele noc? No. Na nemluvně to je projev. No. To už by se dalo vysílat. Kolikrát se vysílají horší a delší, že? A poslyšte, to jste si řekl francouzsky, tady to řekl? Když v Paříži, tak asi francouzsky. A jak pak se francouzsky řekne a hele noc? A Elenos! A Elenos, máte pravdu, no. Francouzi nevyslovujou H, že jo? No. Víte, že mohou hodně přijdou. No, oni nemohou hodnotit. No. Alebo ovnivát, jo? Co to je za brouka? Ovnivát, to je nějaký brouk? No, tak já jsem si říkal, a Elenos. A tomu jsem si dodal ještě krásná vlaha. Jako vlaha. Jo, rozumím francouzsky. No. A k tomu ještě jsem si tak podotkl pro sebe inuletní. Iny. Pardon, já zapomínám. Tak tedy ještě jednou, všechno pravda, krásná vlaha, inuletní. Jenomže neveštěstí Bartolomějská. A tatínek byl Hugen. Ale jde no, tě to povídá. A jde no, on ti je kýl malér. Ek ty mě bežist volné, tu taku a tatínek. No ne. No jo. Tak to už jste jistě nechtěl být člověkem, že jo? No ne. Víte, já jsem byl moc krát na světě, moc krát. Ale já na tom nelpím, bej člověk, nejde o to bejt, protože nebejt to je nuda. Jak svět, já jsem byl třeba palván, dlouho jsem byl palván, ano. Pak ze mě udělali patník. A pak jsem byl pes, abych se pomstil. A pak jsem byla kaparadina, tajnosilná, ano, já byla samec, no. A pak jsem byla kráva a chtěl mě udojit k smrti zlej kula, jenomže já jsem mu vypekla. Se posledním litrem bedemení jsem přeběhla v jezdě. Ale nejvíc jsem se měl, když jsem byla bouch. Moment, bouch? Jo, já dělám na obraze, pár dobře zvolenej kmutíků z mocnáře byla dcerka, anebo zjistil tý mocnář podle toho, jaká filozofie v té rodině převládala. Víte, já jsem byl na světě mockrát v různých formách, organických, anorganických, dělil jsem se, štěpil jsem se, a přišel jsem, než na jednu jedinou zkušenost. A totiž tu, že z ničeho se nemá dělat věda. Ani z vědy ne, na to ze života. No to je správně, ano. Člověk prostě má koukat, aby byl, když už jednou je. Ano, a když kouká, aby byl a je, tak má být tím, co je. A nemá být tím, co není. Jak tomu v mnoha případech je. A to je celý. Já vám nemám tyhle lidi rád, co se nechtějí a neumějí smát. Řekněte mi
jazyka o rytmys. Vždyť člověk může brát, šlo příklad ze zvířat. Dejme toho stonošara, co má práce s obováním, jen se oběda dočká, začnu se zobáním. Na každou totiž nožku má ponožku v bodě vložku, stačí je vládat trošku, prošou perohošku. Ta snad má právo mít zoufalství dlohy. Co to jen musí být, když je rozvolej nohy? Má chce víc než trošku, že bez práce má byl hlad. Spojenu na stonožku a jsem na světě rád. Klidně i lehnout. Takhle. A zdřítnout si. A jak potom
Jak potom bozda líma pokračovat? Jo, aby nezaspal šlágort. Ano. Tak od toho je tam člověk. Aha. A ten do něj šťoukne, že? Šťoukne na divadle? To se no, nedělá. Bydle, ne. Tak. To by bylo vidět. A černý bydlo na černým pozadí to nepozdraží. Jenže každá hra má jiné pozadí. No tak bude mít každá hra jiné bydlo, no. No to by bylo moc bydel. A bude to navrhovat bydelník a bude to dobré bydlo být bydelníkem. Ne, ne, tam není žádný bydelník, to je jinak. Tam, pomoct, tam, jak tady končí to divadlo. Počkejte, divadlo, to není divadlo. Ne. To je, tady se jedný věci taky to jeviště. Aha. A tady se na ty věci hledí, tak je to hlediště. A ti, co se dívají, to jsou diváci. No a to celé je divadlo, pane. I s tím lustrem? S tím lustrem, ano, nevši. Ale to může být taky od slova diviti se. No tak jistě jsou tedy taková divadla, která jsou dividla, kde se divějí, když přijde divák, že? No, ale jinak. Tak tedy, tady na těch, tady všude na těch prknech, jež znamenají svět. Ty jsou tady pod tím kobercem. Ano, ty jsou pod tím kobercem, ty prkne. Tak tady uprostřed, tady takhle, dovolení, já si tady takhle sednu, tak tady na tomto místě byl takovej dřív, takový Edenek, takový otok, víte? No a z této strany to bylo tak pěkně ozdobené. Jo, ještě za ty peníze, aby něco viděl. Ono, tak jak ružičky, hvězdičky, ale lístečky. A tady z té druhé strany, to bylo vydlabaný. Jo, to bylo vydlabaný. Takový kiosk, víte? A tam právě seděl člověk, malý český člověk, a ten to všechno řídí. No jo, no malý český člověk, ten strašně rád všechno. No, tak a on právě ví, kde co má kdo říct. Malý český člověk, hlavně, kdo, co prej, kdy kdo měl co říkat. No, on se to samozřejmě nemůže všechno pamat. To jistě ne, to má do té srovna. Kdyby, nedej pánbu, nebo něco, nebo tak nějak, tak ten to do té zahodí, nebo otevře. Ano, a ten to právě všechno řídí a ten právě ví, že třeba ty odejdi sem. Ty umři, ty si to rozmyslí, Mařenko, a ten to všechno jaksi... No to rozděluje. Rozděluje. A spravedlivě? Malý český člověk. To mě právě na tom máte. Víte, on si to nemůže všechno pamatovat, on má zjištěný, jo? On třeba ví, že ty jsi mluvila už moc dlouho, tak teďka už ne. Támhle ten pán, ten dlouho nemluvil, tak může teďka. A támhle ten pán, ten by mohl mluvit, jo, ale nemáte zaplacený členský příspěvky, tak nic. Ale i pánové, Verich na to říká takovou pěknou věc. Velká slova, patos, monumentalita, malet a pomníků se nenarodila v zeměpisné délce a šířce země, kterou Smetana nazval má vlast. U nás velká slova vždycky budila zdravou nebudu. A pánové, teď k té těžké farboře, pojďme. Prosím vás, tak jak jsme tam všetně si bavili o té hře těžká farbora, tak já vlastně nevím, jak to dopadne. No tak jak to dopadne, oni si to ajdanští už vyřídí, no. No ale jak? Vyhrajou, no musí vyhrát, protože bojujou za spravedlivou věc. Pane. Aha, tady. Materiální předpoklady k vítězství, morální předpoklady k vítězství, ne? Morální a mají ty morální předpoklady materiálně vyfutrovat. No a čím? No tím kanónem. No, mají přece těžkou barboru, že? Naladují tam tvrdý síry, že jo, pustí to do nich, pak nějaký proleželý, že tak někoho zabijou, někomu dají najíst, takže ono se to tak vyrovná, ne? A dohodnou se. Každý morální předpoklad musí být futrovaný klackem, protože jinak by se žádný morální předpoklad nedal prosadit. Protože lidi jsou schopni jen toho, čeho jsou schopni, protože lidi jsou lidi. A... Co prosím? No, že lidi jsou schopni jen toho, čeho jsou schopni. Nemůžete ještě jednou? Lidi jsou lidi. Jen lidi.
pěta. Jo, to mě napadlo jen tak. No. To je obrovský. No. A to vás napadá jen tak? Jo. A mám jiný takový. Já třeba ráno se probudím, podívám se do zrcadla. Říkám si, každý jsme nějaký, no. No, teda, to je něco. A to by se dalo desat. Je, to by se dalo, no. A to vás napadá opravdu jen tak? Jo, já jdu životem a trousím moudrosti. Já třeba jdu parkem. A cože se to tam třepotá, vlajčička či co? Kde? Ne, list poslední. A vánek zesílil a list padá a já jej pozorím. Je to buk. Jak na podzim. Listy tak nádherně umírá. No, vidíte, to se dá taky tesat. Jo, ale bohužel to není ze mě. Ne, to je kytat. Cože? No to je kytat. Citát snad, ne? Ale ne, to je kytácky rána. Citát ze Cyrána. Cyráno? Jo. A čte se to Kyrasou. A prosím vás, to byl jeho bratr a ten se ušlastal. No. A poslechněte, jak vy to všechno takhle víte? No, protože já hodně čtu. Vy čtete? No ano. I knihy? Hřbety. Tam se dovíte hned od koho to je a co to je. Já si myslím, že ono dneska se málo čte. Jo, ono se ano čte daleko víc než před několika málo lety, víte? Ono před několika málo lety málo lidí umělo psát. No. Ale ti, co uměli psát, pane, to se dá číst, dnes to byste nevěřil. No jo, ale teď přijde to dilema, co číst? Jenom kolik knih je napsaných o tom, že máme naštění víc času než před několika málo stylem. Ano, to je o to, kam sáhnout, knih tak plno. Ano, a teď se vlastně jedná o reorganizaci knihoven doma, a ne, aby jsme knihy vyjázeli do stoupy, pane. Moment, já už jsem začal sám u sebe. Já mám knihovnu ohromně zařízenou. Podle hesla, ukaž mi, co čteš, a já ti řeknu, kdo jsi. To je teda odvážné, velmi, pane. A já to mám zařízené, aby člověk nemusel tak dlouho hledat, víte, tak já to mám v knihovně tak jako ve výši zraku. Takže příchozí vejda okamžitě vidí. Počkejte, k vám chodí vejda? Jo, občas zajde, takže příchozí vejda okamžitě vidí. Ke mně taky chodí vejda. Oba vejdové ke mně chodí. K vám oba? Jo, i mladší vejda. Ke mně jenom starší. Takže příchozí vejda. Teď došli oba, ne? Ne, to nebyl bratr, to byl přechodník. No tak to byl přechodník, ale podobný bratrovi hrozně. Oni si jsou celá rodina podobní, oni kolikrát ani nevědí, jestli přišel přechodník nebo bratrnost matky snou. Takže příchozí vejda, od vejdová k vám nechodí. A tak tedy. Příchozí vejda, to druhý to byl bratr, to byl přechodník. A víte, že vejdová má taky přechodník. Vejdou. Takže ještě jednou, příchozí vejda, okamžitě vidí celou řadu klasiků. Počkejte, co to je klasiku? Jak se pozná klasik? Že napsal klasické dílo, ne? No dobře, to vím, ale to je to dílo od klasika, jak se pozná, že je klasické. Co to je klasické? No tak já bych řekl, že je to takové dílo, které odolává změnám směru, proudu a času. Prostě trvá ve své kvalitě. Tak takové knihy mám taky, jo. Ale ty mám takhle dole, jo. Kdyby náhodou přišel vzdělanec. No jo, vzdělanec se rád ohne. Ano. Víte, ale ono nejenom, že se víc čte, ono se taky líp čte. Jo. Jen si vezměte ty vysvětlivky, jo? To je ohromná úleva. No.
kolikrát je když jsi samotná, nějak to to vysvětluje. To máte pravdu, já. Se na tom líbí ten optimismus nakladatelství, jak počítají s tím, že co čtenář, to blbec. Víte, já teď čtu Švejka. Teprve. Já ho četl už mockrát, ale teprve teď ho čtu s těmi vysvětlivkami. Aha. A vidím, o co jsem přišel. Je tak tedy například ta scéna, jak ukradl toho psa. Pro Lukáše. Ano, pro Lukáše. A vede ho Řeznickou ulicí. No a já se tam najdu, zatím Řeznickou ulicí, tak mi navrhu čísilko malinký dva v kolečku. A já v sedmi vysvětlivkách si to najdu a tam je napsáno Řeznická ulice, ulice v Praze 2. A mně je najednou jasno. Já toho psa prostě před sebou vidím, no. Malý český člověk je strašně vynalezaný. No víte, já už bych to pomalu vedl v finále. Já už tam skoro jsem. Takže lidi jsou schopni jen toho, čeho jsou schopni, protože lidi jsou co? Jak jste správně podotknul, lidi jsou lidi. A jestli tomu mohu ještě znovu dodat, ovšem ne země, to je znovu citát, jak řekl kdysi správně soudruh Samuel, lidi na lidi jsou jako saně. Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Oprdl by tu mužíka mydlí, domnívají se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všecko je. Samuelova kniha nám povídá, jak na Žida přišla veliká bída, jak ti lidi vlištění vápu, jste byli líní, až potkali Davida. David černoláky, volky nevolky, z velké ráky lesl vrátil pomolky, v pochodu se cvičil vodu, zdál se kostička, přijel do křišu, tedy do pomolky. Kam se volej, vždyť co volej. Takhle Goliáš provokuje, David slušně zadrbuje, vyšlo a neobrhli mu na oči. David se otočí, mrakem zatočí. Když začínáš to, tak tu máš, ty si velký a nekuráš. A jaké byl Goliáš. Neslyšel. Víte, že to snad nikdo nikdy neřekl?
No tak vy jste to řekl první v historii. Herdot, leč. Víte, jsou takový imperativy, který vůbec nikdy neřeknete, třeba, že jo, třeba krať neřeknete vůbec nikdy, jo. A všetci kradu. Jo, sorry. No to se vžilo. No. Každý sloveso musí být imperativ, protože jinak by se nedostalo do gramatiky. No. To se musí jako vykázat. Ano, ano. Víte, jsou takový imperativy třeba. Třeba hněď. Ano. Hněď. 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 Prosím vás, a mohl byste to užít ve větě, aby to lépe pochopil? No třeba Jindro hněď mne. Tam teba to je Jindra. No já nevím, tam někdo možná. No já nemohu, já bych to mám. Věděl, co ten Jindra chce, že jo? No, Jindra bude to. Jindra ví, co Vrach chce, Jindra není kůl. No to by bylo to, co se chce zrovna jemu. No tak je, on třeba může být samozřejmě malý spokojů, a ona může chtít. Jindro, hněď mne, a pak mě hněď. Jindro, nahněď mě, ohněď mě trošku je. Ale nepřehněď. Přehnědí hnědí Petře, hnědí Petře, nebo bude přehnědí Petře. Petře nebo Jindro. Hněď mě hned, Jindro. Řeč to je krásný tvrz. A víte, že mě napadají, že jsou některé imperativy, že neslyšíte, jak je rovno. Ano, jistě. Tak například mě napadá takový smrť. A počkejte, o smrti se hodně mluví. Ne. Vy myslíte smrť z kosu. Já myslím smrť z děl. Počkejte, z kosu, to znám z obrázku. Jak nosí to děl? Smrť z děl nejde v děl. Moment, dejme tomu, co se vám nestane. To se vám nestane, ale dejme tomu. Tak dejme tomu, že jdete v noci. Jo, já jdu. Asi tak ve 3 hodiny ráno. No. Takovým tajuplným, liduprázdným místem. A najednou z ničeho nic se na vás vyřítí nějaký chlap a zařve smrť! Tohle se mě stát, tak to udělám. Dejte si tu pozor. Nehadejte se, prosím vás. Nehadejte se, prosím vás. Nehadejte se, prosím vás. Teď, hubu, kdo se hádá? To nejsem. Dejte pokoj, nebo mám to na motku, že vrazit jednou hned přes hubu. Kdo to tak půjde? Já tam nejdu, jdete tam být. Tak tam jde on, no, tak půjdeš, nebo nepůjdeš. Nepůjdu. No tak paní, tak se o tom dohodneme o půl noci. Před strážnicí stáli truhlíci, 3 strážníci asi ve 3 v noci. Strážníci 3 byli v rozepři, kdo zůstane hlídat na strážnici. Takže se nedohodli, neměli pohodlí. Před strážnicí stáli plačící, na ulici sami 3 strážníci. Představuje vzácný průnik jazykovědy a
meníci. Jsou lidé, kteří se již při náznaku jakéhokoliv musíš okamžitě losipnout. A přitom imperativ je vybaven i druhou stránkou, která je většinou zcela zapomenuta. Když bloudíte v lese, točíte se v bludných kruzích. Jak rádi byste zaslechli vyspobozující imperativ. Musíš jít tudy. A všechna přikázání byla míněna jako vyspobozující imperativy tohoto druhu. Kdybyste to tak brali, jste jinde, než kde jste. Musíte se nad tím zamyslet. Pane, my jsme spolu určitě už někdy nějaké divadle hráli. Toto není pohledno. Víte, co to bylo? Jak se to jiná? Robin Zbojník. Ano, ano, Robin Zbojník. Já jsem stál pod takovým rozsokratým stromem. Pomeň, to je krásné slovní spoj. Rozsochatý strom. Rozsochatý strom. Rozsochatý strom! Rozsochatá žena. Jo. A já jsem takhle stál a vy jste já jsem stál, vy jste přicházel a říkal jste, že jste viděl Brauna. Šaška. Jo, Šaška. A pak jste ještě říkal, že se opékal na slunci. Ano, opékal se na slunci a já k němu přišel a povídám. Dobré jítro, blázne. A on na to. To nejsem. Kdybych jím byl, měl bych více štěstí. No pane, tak to byl klaun, opravdu klaun, protože takovou hledou se v novinách nedočtete. A pak vytáhl hodinky a povídá. Tak, a máme 10. Z toho je vidět, jaký ten svět je. Ještě před hodinou bylo 9 a za hodinu bude 11. Takhle hodinu od hodiny si tu žijeme. Tak hodinu od hodiny tu hníjeme. Ano. Přesně tak to říkal a já mu záviděl. Já mu, pane, záviděl tu volnost, tu svobodu, ale nejvíc. Nejvíc jsem mu záviděl ten jeho kabát. Strakatý kabát není šatu na mě. Strkatá kazajka, to je taky moje ctižádost. A tomu volnost mít tak úplnou, tak nezměrnou, jako je vítr, jenž pouká ve větvích na koho chce. To je svaté právo práce. Dejte mi strkatý kabát a volnost pravdu říct. A já pročistím skrz naskrz tělo zkaženého světa. Bude-li trpělivě brát můj lék. Mou medicín. Ne, můj lék. Mou medicín. Poslouchejte, můj lék. Dobrá, váš lék, mou medicín, ano. Tak. Takže řekněte mi, pane, kdo dal takovou volnost a svobodu bláznu a Šašku? No kdo může dát takovou volnost? No básník. To jedině básník. Ovšem to musel být dobrý básník, že? Pane, to byl Shakespeare. To byl Shakespeare? Ano. To byl dobrý básník? Dva zámky plný spisovatelů, pane. Já se prosím tady hlásím o slovo mladší generace, aby věděl. Je to narážka na zámek v Dobříši, který se od roku 1945 stal sídlem svazu československých spisovatelů a sloužil umělcům všech tvůrčích svazů jako pracoviště i místo pro odpočinek. Tak. Pane, to byl obrovský básník. A to je taky dneska skoro to jediné, co můžete svobodně říct na obou polokoulích této nemocné planety, aniž by vás tam nebo onde považovali za někoho, kdo přichází od tamteď. Můžete svobodně říct, Shakespeare byl obrovský básník. No, dejte si. No. Moment, můžu? Ano, a víte, co to je říkat pravdu bez básně, ale dejte si. No. A můžu naplno? Naplno! Tak tedy naplno. Shakespeare byl aspoň jak on říká, teda. Pane, dojal jste mě, že jste zůstal Čech. No, tak. Ale stejně, pane, řekněte mi, jak je to možné, že tenkrát byli Šašci a klauni a dnes nejsou. No tak počkejte, já bych si nebyl tak jistý. Ono, klaunů je malo, to je pravda. Ale Šašku je.
Jenomže pane Králu, to je Matie. No to je řemesl. Ano, a hezký. Ano, no. Ale takhle, řekněte mi, jak je možné, že tenkrát Kalný působil i v životě veřejné. Tak tenkrát byl velký svět, že jo, jako to. No moment, jak velký svět? Je to pořád stejný. To je taková půjčka na pochodu dole z plás. No, já myslím, ty komunikace, že jo, dneska sednete do letadla a jste na druhém konci světa. Takhle, to je myslím, to jo. Tenkrát, když jeden král poslal druhému králi, aby mu vyřídil, že je vůl, pane, toto trvalo. No jo, no, to je ještě tam dojeli. Volmo, tam ano, volmo, volmo, že jo. Ano, ale někdy i oslo. Ano, no oslo, pane, to je teprve daleko. A král vládl odloučen od lidu, že jo, to mu měl říct pravdu, že jo. Rádio nebylo, noviny nebyly, televize nebyla, to měl říct králi pravdu. Proto měl každý král klauna. Klaun řekl tak král pravdu, král ho zatrá kop, protože za pravdu se vždycky platí kopancem, to je mezinárodně uznávaná valuta. No, no. A jo, se dál močalem černým kolem bílých skál. Takže to klaunství byla instituce kulturně společenská, ovšem typicky středověka. No, víte, já bych na tom slovu středověk za stolik nelpěl, protože co to vlastně středověk je? No, co to je středověk? Středověk už, jak nám to jméno samo říká, yes. Střed věků mezi starověkem a novověkem. Podívejte se, já bych řekl spíš, že střed je bod, který je od obou konců stejně vzdálen. No jo, ovšem za předpokladu, že jsou oba konce konstantní, čili neměné, že? No. No jo. No jo, ale to u našeho věku neplatí, on nemá oba dva konce konstantní. Ne, jenom ten začátek, že jo? A to jenom proto, že nevíme, kdy to vlastně začalo. No. Jenomže tam ten konec, ten se neustále mění. Tam na každou vteřinu na vás je nová vteřina, nová minuta, nová hodina, nový den, nový týden, nový měsíc, nový rok, nový desetiletí, století, tisíciletí, toto letí. To letí, pane. No jo, a ten středověk, aby zůstal pořád ve středu, tak musí taky dopředu. Ano. Středověk si vymysleli lidi žijící v novověku, aby si odreagovali svůj mintervertikajc komplex. No, aby se jaksi dostalo poct a uznání, které by se jim jinak dostali až po smrti, ale oni nechtějí čekat. A zesměšňují způsob práce a myšlení svých praotců a pradědů nazývají to středověkem. No, tedy dobře. Zapomínají, že touto metodou konce jednou jejich pravnuci a praděti se budou dívat z jejich novověku na jejich středověk a budou říkat na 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 a to si přijměte, jak jsem tolerantní. No tolerantní jo, ale pesimista. Ale ne, já nejsem pesimista. Asi připadám jako porodství, který hlídá, měří čas a zjistí, že měří něco, co neexistuje. Cože neexistuje? No čas. Čas? Už jste někdy viděl čas? V lese jste potkal čas, nebo na moři jste viděl čas, nebo někdo zazvonil a vešel čas. Ne. Čas existuje jenom v lidské představě. Čas si vymysleli lidi, aby věděli od kdy do kdy a co za to. No jo. A když si takhle zrušíte pojem času, tak nemůžete přejít k dalším důležitým pojmu. Ako čo? Ako život třeba. No tedy jako doživotní majitel jednoho života musím říct, že... To je zajímavé, že jedinou věc, kterou máte doživotně, je život. To mě nenapadlo. Tedy jako doživotní majitel jednoho života musím říct, že o životě se málo píše. A málo hraje divadlo. A málo myslí. A já myslím, tedy občas. Já myslím, že myšlení má budoucnost. No doufejme. No a právě když vy si zrušíte ten pojem času, tak nemáte pro ten život jaksi základnu, zálohu, prostor, míru. No co pak je to textil? Pak je tam všel a řekl, dejte mi 3/4 metru života a 3 cm na záložku. Já sám si připadám, že mě je 129 let. Podle toho, co jsem prožil. A nebo podle toho, co jsem neprožil. A někdy si vlastně co
čtu a připadá mi, že mě je 8. No. Já vám to řeknu tak. Bernard Shaw. Víte, kdo to byl, Bernard Shaw? Samozřejmě. Já jsem totiž ředitel. No jo, máte patent na rozum. Školy. No. My tam to učíme děti. No, tak. Bernard Shaw byl dramatik a spisovatel. No, no. Bernard Shaw se dožil, řekněme, stavec. Jo. Je to dlouhý život nebo krátký život? Tak 100 let to je dlouhý život, že? Krátký život. Jak to? Protože Bernard Shaw tady mohl být dalších 250 let, protože pořád měl lidem co říct. Víš to, v tuto chvíli po celém globusu je roztroušeno, já nevím kolik, 30 letých, kteří tady už 450 let nemuseli být. No. Takže vidíte, že délka života je pojem... Hromě, teď to slovo vypadlo, no. Říkáste, délka života je pojem... No. Ne, na celá pěle pojem... se tím slovem nazývá, no. Vymyslel to ten vlasatý hrál na ose, no. Se... Aha, Fibik. Cože? No, Fibik. Fyzik. Ne. Fibik vymyslel pojem. Ale to je pojem, já myslím pojem. Ne, to vymyslel to ten, no, to byl fyzik, matematik, no, Einstein. No, Einstein. Ale to už dávno může. Oni ho propíchli v chem. To byl Einstein. Einstein ho propíchli v chemu. No jistě. Protože hrál na housle. Einstein by hrál na housle, pane, to. Tak posláte, mozek bomby vytvě, jak by ladil. No, ale tak moment. Einstein hrál na housle. V Chebu. Prosím vás, proč by Einstein, profesor v Princetonu na univerzitě, vyšel do Chebu hrát na housle? No, aby si přivyděláte. Ne? Ono totiž u nás se víc platí za muziku, jak za fyziku, víte? No jo, no proto taky tady není žádný Einstein. No, ale on to mohl být jinak. On taky mohl radši dělat to, co radši. Co jsem to řekl? Pravdu, ale zní to blbě. No, tak ještě jedno. On mohl raději dělat to, co radši, protože ty požitky jsou jaksi relativní. No, to je to slovo. To slovo života je relativní pojem. Já jsem si mohl pomenout teorie relativity Einstein. No. A jo. Délka života je pojem... Ano. A proč jste se nezeptal? No, délka života je rad... Já jsem se ptal, ale blbý, no. No, délka života... Ještě, to blbý věděl, co? Blbý mají časy pamatovat. Ty tři musí vymýšlet. Otázka je, co je tady líp placet. Nepamatovat si. To je tady líp placet. Takže když by si tady zrušili všechny tyhle pojmy, tak potom nemáte co říci dále, jo? Jo, tak a ona není žádná definice třeba života nebo něco? No to prostě žádná definice není, tak možná se na ní už pracuje. No tak určitě nějaká komise, která už zhání budovu, to je jasné. No a zatím bych já mohl třeba s dovolením tady nabídnout vlastní teorii. No. Já jsem si totiž všiml, že život vždycky, prosím vás, byl, je a bude stát za to, aby ho člověk došel. Ono se s tím nic jiného dělat nebe. A můžeme se mnohdy dívat na život, který, z kterého hlediska, tedy i jinak, třeba jako na velkou, starou, vzácnou knihu se zlatou obřízkou. Ne, obřízkou. Já měl na mysli starý zákon, pane. No tak v tom případě jo. No. A byly doby různé, byly doby, kdy jsme nemohli poručit dešti, aby nepršelo. Ne. De pak, ne. Ona klidně si, kapka padla si, pane. Co třeba takový Noé? Noé? Jo. Co je to? No to je jméno. Lidský? Biblický. Noé, píše se to Noé. Noé. No. Noa. Ne Noa. Noé. Já vím. To je jméno. Lidský. Píše se Noé. No. Noa.
Bine znate, no, ai. Ne e. No, e to byl člověk. Ten hospodin dal pokyn, aby vylezl na kopec a postavil tam loď. A co no e? No jej tam postavil. Na kopci. Jo. Loď. To přece byl postavit loď na kopci. Všichni blbí se mu smáli tenkrát. No. No, ano, samozřejmě. Když loď, tak jedině na kopci. Byli kdysi nové, kdyby pratotec Noé se mál. Už se sem nic nevejde, takhle to přece nejde dál. Jestli tahle potopa nepřestane, ani medák na živu nezůstane. Jak vyhlížel holuby plnovou slu z paluby hrál. Dále mu myslí, že se mu zčížili zjistli, že jsou potvá špatný časy, že se mu asi vzíkají rasy. Ty důvod čtvrtek a naši blíží hrát v okrte a toho velkýho hata má velice slepíce rána. Hlavně chodí po palubě hodin, přestává se tu lát. Až pracek chytavý klopne ho do hlavy, pustě se mu začne smát. Vy starý panne, každá potopa přestane, ono to tak nezůstane, a pak se teprve bude vzát. Dějiny lidstva. A pak tady mám už napsáno jenom aplaus.